Čau lidi, já jsem Pelsko54 a vítám vás u mého dalšího videa. Dneska si zahraju hru Ravenfield. Je to hra jakoby smíchaná Urturnet a Battlefield. No to 100% znáte tyto hry. A doufám, že všechno bude v pořádku. Můžete si tuto hru stáhnout zadarmo, což vám dám odkaz do popisku videa, kdybyste si ji chtěli zahrát. No a tady máte třeba, kolik chcete botů, prostě kolik chcete bodů, abyste vyhráli, to tady dám, ne. Já tady nechám 200 botů, nechám 50, no. A spawn time, tak ne, to prostě všechno nechám. Máte tady dvě mapy, Islands nebo Dust Bowl, nevím jak se to čte, omlouvám se. Tu Dust Bowl, to si můžete zjistit až. Dneska si zahraju hru Ravenfield. Je to hra jakoby smíchaná Urturnet a Battlefield. No to 100% znáte tyto hry. A doufám, že všechno bude v pořádku. Můžete si tuto hru stáhnout zadarmo, což vám dám odkaz do popisku videa, kdybyste si ji chtěli zahrát. No a tady máte třeba, kolik chcete botů, prostě kolik chcete bodů, abyste vyhráli, to tady dám, ne. Já tady nechám 200 botů, nechám 50, no. A spawn time, tak ne, to prostě všechno nechám. Máte tady dvě mapy, Islands nebo Dust Bowl, nevím jak se to čte, omlouvám se. Tu Dust Bowl, to si můžete zjistit, až si to když tak stáhnete. A já půjdu teď na Islands. Tak. Tady mám svoji oblíbenou zbraň, tohle je moje oblíbená zbraň. Ale vyzkoušíme všechno, AKčko, brokovnici, snajperku, tu moje oblíbenou zbraň teď uvidíte a ještě jednu. Já si nechám tuhle. Potom tady můžete mít i granát, ale když si nechám ten medkit, protože se mi hodí. A si zvolím pro tenhle případ tuhle pistolu. Tady máme, a v téhle hře musíte jako obsazovat body. Tady máte jeden bod, tady máte druhý, třetí, čtvrtý. A jsou modrý versus červený. Já jsem modrý. Takže bojujeme proti červeným a vidíte, že už mají 2 body a my už máme tady ten bod. A tady to je třeba jako nepřátelský vrtulník červených. Já už se jdu spawnout. Tak. Jsou tady i různý vozidla. Tamhle máte třeba jedno, to je nepřátelský zrovna, tak ho zastřelíme. No, můj aim je špatný, takže uvidíte, jak se netrefím. Jo, trefím, no tak to je dobrý. Tak, nabijem si a jdeme do akce. M-kem otevřete mapu. Tady máte vpravo. Vidět. A já běžím na ten bod. Vidíte, ale tady byl někdo. A můžu si vzít rovnou to auto. Auto berete F-kem. Můžete se sednout dozadu, dopředu. A já teď budu řídit. O, tank. Fuck. Ajajaj. Tak to bývá. Ne. Pobývaj nás. Ne. A dobili nám tuhle náš bod, takže já se spawnu na další bod. A hele, už jdu na další náš. Tak. Já to tady asi budu bránit. Já myslím, že ten traktor nejde sebrat, nebo da? Ne, traktory nejdou sebrat, aha. A tady je zrovna to auto, který jsme před chvíli viděli. A tady ten týpek měl brkovnici. No vidíte, jsem v tom začátečník ještě.
Takže mi napište do komentářů, jaký jsem doupad takovýhle. Tak. Ale jak se troubí, tak to ještě nevím. Metrů. Fakt. Cčkem se skrčíte. Tady někdo šel. Zastřelím. Je mrtvý. A mezerníkem skáčete. Tak řeknu. Já tady budu snipit. Takový kempit, malinka to kempit. Tam máme týpka. Tak si vezmu tohle. Jak jste viděli, tak si můžu vzít i vrtulník, tank, všechno možné. Tamhle vlevo dole máte ty čárky a to znamená jako, že kolik má životy tohle auto. Podíváme se kam můžeme. Spawnem tady. Tady nás je nějak moc. Ale budu jít zpátky. To není náš tank. To není náš tank. Tam je jeden týpek třeba, tak ho zastřelíme. Tak. To jsou to je něco jako, ale to už jste poznali, něco jako snajperka, ale je to automatický. Koukejte. Takže bychom si vzali tank. Vezmu si tank, vidíte, jak to vypadá s námi. Já bych se musel možná zalít nahoru dolů. Já půjdu na to je docela jako, že jsme si to prohodili. A vrtulník, ten uvidíte, jak řídím. Radím teď asi vypnout monitory, když se sedíte u počítače, nebo telefony, když se sedíte u telefonu. Protože to s vrtulníkem fakt nejde. No hele, už padám. Teďka jdem plovat. Au. To se bolí. Já se topím, ne? Nauč se plavat. To tě nenaučili ve vojenském výcviku plavat. Máš umět plavat. Ne. Vy mě nesmíte zabít. Ty se směl naučit plavat, než takhle tady budeš jako máme týpka. Au. Teď vidíte, že když nás třeba někdo zasáhne, tak se nám jako střílí. A teď bych třeba mohl použít tu lékárničku, tak se vyhýlím. Když tady položíte na zem lékárničku a postavíte se na ní nebo podle ní, tak vás to hýluje, vidíte vlevo dole.
už jsem vyhnovovaný. Oh, můj aim. Už mě odhalili, už mě odhalili. Už mě odhalili. Jo, a zapomněl jsem hlavně na docela dobrou věc, i na video, že tady můžete dát slow motion. A já bych si možná vzal sniperku, aby se tak viděl, jak s tou sniperkou. A slow motion dáte Bčkem. Hele, vidíte, jak jsem se zpomalil najednou? Já to zrychlím. To je náš? Je to moje lekana. Tak, dobili jsme tohle bod, to si podle mě všechno. Jo, a bezva věc. Můžete tady zabíjet i svý vlastní. Koukejte. A je mrtvý. Může být, jestli se nám dobije. Tak se nám tak. Ale máme zrovna ten kat, že to se... No tohle je nějaký taky dobrý, jako jo. Pausky. Zase nám rozumím. Možná moc takhle dát sem medkit. Teda, no, medkit. Kdyby náhodou tady sniper. Nebo já jdu na hradbu. Takhle to jsou tady takže předpokládal ten medkit. Na to troubení nevím, jak se dá. Můžu přestřílet. A když tohle vyhrajete, tak můžete pokračovat s tou hrou ještě do nekonečna. Já třeba teď neumřel ještě, ale no, teď už jo. Ale rychle by se měl zpátnout sem. Protože... Tak. Au, to bolelo. 54 žout. Už nám zabili naši náhodou. Ano. Já si musím. Je mrtvý. Co tady tenhle dělá jako? Tak jsem to... Ne, to jsem omyl. Tak. Co jsem vykrali teď? Co to bylo? Tak, teď se třeba vezmu tu brokovnici, jak to bude vypadat. Vezmu si musím si mohl vzít. Můžu někdo se střelit. Zrovna když ho zaměřuju, tak ho někdo se střelí. Ten je náš. A koukejte, jak funguje ta brokovnice. Je mrtvý. Ale tohle moc nepomáhá. Se podívám na čas. Já jsem mu pořádně ještě neukázal ten slow motion. To by vám ukázal teď. Ukázal jsem maximálně na nižším bodu. Třeba když jste tam, bych jsem to mohl. Teď se ho dáme. Holo, vidíš to? Teď jsem to... Au. Teď se ten slow motion hodně šiknul. Musím
se dostat k té mý výkárničce. Výkárničce, co to na Aha, no tady byl. Tady byl docela málo. Vyhráli jsme už automaticky, to je samozřejmě, ale... Takže slyšela se tanka. Slyším někde tanka. Ne, dal jsem na slow motion. Nahoru na ten kulomet. Tak, na kulomet. Takže jdem všichni střelit. Takhle to vypadá z kulometu. Tak, vidíte dole vlevo, že máte neomezený nábojů. Tak nabij se. Snaď. Tak. Nevidím přes tebe uhnu. Tak. Kdyby jsme vystoupili a šli dopředu. Au. Asi tohle nebyl moc dobrý nápad. Vyhýluj se. Dělej. Hýluj. Tak. V tom tanku, ale což je samozřejmý a logický, tak umřete. Co to je? Ne. Palusko. Tak když jsme mohli vzít teď tohle. Jsem ukázat tuhle zbraň. To je taková snajperka ještě větší. Ale to se mi moc nelíbí, ani nevím, jestli je automatická. Ne, není automatická. Tak. Můžu si i k nám nastoupit, pojď. Týpku, nastoupil se si to. Máme AKčku. Ale to už jsem si musel ujít. Tak. Hele, tam máme cíl zrovna. Helikoptéra. Tak.
Ne, já si... Já si sám, to se netrefíš. Třetí rána. 30 se všel. Třetí se všel nejhorší. Yes. Trefil jsem je. To se dá počítat. Žiju. Musím se vyhýlovat. Rychle dostat dřív než on. To je stejně. Docela náročné. Jen to náročovat lidi. Až by... Ne! Tak asi ne, to nebude moc dobrý nápad. Naučit se střílet. Co to je? Odkud? A ta lékárnička je neomezená, jakože vás healuje neomezeně. Jen pro informaci. Jak se to tady načítá? To moc nebylo vystřílet. Wow. Ne. Že mám rakety. Nemám. Ne. Už nemůžu víc. A už se to docela hodilo, potřeboval jsem ty pitomí rakety, hele. Já jim teď se nakráčí milion těch. Au. Zmatek. Z blokádu. Zase vezmeme snajpera. Takže nám to s ním docela šlo. To nebudu... Moje oblíbená zbraň. Máme auto zrovna.
se mi nechce spawnovat teda pořád tady. Jdem snipit.